Aby se při tanci držel muž se ženou v těsném objetí, bylo ještě na začátku 20. století něco nemyslitelného. Proti něčemu tak nestydatému plameně vystupovali představitelé škol i církví. Neuspěli a párový tanec omámil celý svět. V zahraničí se znalost tanečního umění získává nejběžněji na soukromých lekcích malého počtu párů. U nás se ujal fenomén zvaný taneční. Šárka Loukotová vstoupila na parket v tanečních, kde si ladné kroky osvojují dospělí a zjišťovala, co se změnilo od chvíle, kdy se u nás tradice tanečních zavedla. Začíná poslední hodina kurzu pro dospělé. Kurzu, který má s tanečními pro mládež společné snad jen tančení. Přináší jiné zážitky i poznatky. Mistr tu někdy na první pohled pozná, kdo doma velí domácnosti. Podle kroků odhadne stáří účastníka a musí se připravit na to, že mu žáci budou kvůli správným krokům občas volat i domů. Alena a Ivan Hobzovi stoupali po těchto schodech nesčetněkrát. 80letí manželé absolvovali tolik tanečních kurzů, že by mohli tanec pomalu sami vyučovat. Začala jsem chodit do tanečních teda v roce 47. 1947, aby bylo jasno. Na léto mají tenis, v zimě tančí. S různými přestávkami už desítky let. Dokud můžou chodit, tak se prý budou hlásit do kurzů. Udržují se tak v kondici. Dospělí si nazouvají taneční střevíce z nejrůznějších důvodů. Motivací byl maturitní ples našich dětí. Důvod byl, že to ode mě dostal k Vánocům. Loni už. A já bych s tebou chodil, i kdybych to jako dárek nedostal. My už chodíme asi 3. nebo možná takový 8. kurz. Každý rok si jdem zatančit, protože prázdný sál, krásná hudba. Nebyl důvod třeba naučit se na svatební tanec nebo tak něco? Tak to ještě nebyl důvod. To nebyl důvod. Vyloženě teď jenom tak jako zkušenost do budoucna. Třeba se to bude hodit právě. Že? Od 17 třeba do 90. Věkový rozptyl žáků jako v noční můře učitele malotřídky. Tihle lidé navíc nenechají svého mistra vydechnout. Přestože má Petr Fabík na starosti jen kolem 30 párů, na rozdíl od stovky při tanečních pro mládež, musí se jim věnovat téměř každou vteřinu. I o přestávce. Já když přicházím na hodinu, tak dost často si říkám, že už 6. hodina začala, protože málo z nich třeba jenom sedí a všichni si to zkouší. Tak, my zkusíme jednou trošku. A je potřeba mít i kolem sebe. Nemůže to udělat raz. Stopně, u sebe, od sebe, před kříži a základ. Tak pojďte to vyzkoušet všichni. Dnes se na parketu blázní. Učí se kreace, na které během kurzu nebyl čas. Petr Fabík dopřává svým svěřencům trochu odreagování poté, co si zopakovali všechny tance. Nehledě na to, jestli někdo chodil v mládí do tanečních nebo ne, téměř se všemi dospělými začínají mistři od základních kroků. Buďme upřímní, že po, 20 letech, pokud tu znalost jakoby nepoužíváte, tak se ztratí, jako každý pohybový návyk. A tudíž v té chvíli jsou si téměř rovni v tom, z kterého místa je potřeba s nimi začínat. Vlastně nemáme slabý místo, žádný si myslím. Nebo napadá ti něco? Všechno? No, tak droboutné chybičky možná, ale to je spíš pro pobavení okolí. Tance se mění. Když Alena Hobzová poprvé vkročila jako mladá dívka na taneční parket, školila se hlavně v tom, jak zvládnout otočku do valčíku nebo jaké všechny figury nabízí valc. Teď si osvojuje jiné znalosti. To vyučování se soustředí víc na ty latinskoamerické tance, který naopak my máme velmi rádi. Když to dřív to byly takový ty klasický, učili hlavně valsa. Tvůj oblíbený? A můj oblíbený slowfox, který se teď neučí. Už jsem to jako reklamoval. Dožadoval se. A marně. Latinsko-americké tance přinesl jazz. A po druhé světové válce je ještě okořenila doba květinových dětí. Žádná pravidla, žádné tanečky s etikou. Jen divoké křižování parketu. Každá doba se otiskla v tanečních krocích a podle nich tak lze poznat věk tanečníka.
Převážně u těch starších párů je vidět náhrada džajvu, oni dřív tančili holanděna, to znamená, že tak vynechávají některé kroky, trošku jim potom zůstává, ale pak se to přeučí a dost často to zase vyjde dobře, že ty kroky tam mají, protože potřebují, aby to správně tančili. Už dávno se neučí kdysi populární moravská beseda a jen málo kdo si vzpomene na pačangu. Po diskotékových pohybech teď lidé opět milují latinské rytmy. Teď v posledních, bych řekl, 7-10 letech je poměrně moderní salsa, což je latinskoamerický tanec. Nicméně to není žádná novinka, ale na druhé straně na světě se to objevilo jakože módní záležitost, takže teď jako všichni tančí třeba salsu. Taneční mistři nemají ambice naučit dospělé stovky figur všech tanců. Chtějí, aby se dobře bavili a aby se na plese neostýchali zapojit. Kdyby však Petr Fabík chtěl své svěřence přece jen ještě něco doučit, ví, že je nevidí naposledy. 80% dospělých se k němu a jeho manželce obvykle hlásí v dalším semestru znovu. A řada z nich se stává mistrovými osobními přáteli. Koho máte tady z toho kurzu nejraději? Moji manželku.